A máte co pít? Výborně, tak já vás moc zdravím, jsem ráda, že jako původně vyloženě fotbalová moderátorka jsem tady dnes na festivale a bez správných partnerů bychom tady nebyli, takže mi dovolte, abych poděkovala STV Group, Koberce Brno, Plzeňský Prazdroj, Kofola a město Polička. Takže moc děkujeme všem partnerům a za mnou tady teď bude ale mezi tím se můžete těšit na další kapelu vedle na stage, kde vás za malou chvíli přivítá Mates. Takže se moc těším, budeme se tady teď 2 dny vídat. Bavte se, jeste, pijte, užívejte. Krásný den. Ahoj.